25. listopadu se centrum Židlochovic opět promění v nefalšované peklo. Na 120 originálních maskovaných čertů projde ulicemi Komenského, Masarykovou a náměstí Míru. Dle dostupných informací přijede do Židlochovic několikanásobně více návštěvníků, než je místních obyvatel. Na to, jaký bude program, kde parkovat a na co všechno si dát pozor, vám odpoví následující reportáž. My se letos snažíme připravit program tak, aby byl celodenní. Doufám, že se návštěvníkům bude líbit. Dopoledne proběhne program pro děti s tím, že budou komedianti na káře, budou některé další akce. Odpoledne ten hlavní program začne v 16 hodin. Bude program, který se jmenuje Světlo v pohybu. To myslím bude docela zajímavé překvapení. Bude tady velký čert a celá řada dalších akcí a na závěr večer samozřejmě vyvrcholením bude především pochod rakouských čertů. Máme informaci, že ještě do tohoto do víkendu, kdy budou probíhat čerti, bude sjezd dálnice uzavřen, což pro nás vlastně ale není špatně, protože my tím pádem bychom mohli mít docela plynulý pohyb přijíždějících automobilů od Vojkovic, kde se nebudou potkávat na křižovatce s Blučinou. Doufáme tedy, že tímto směrem by doprava mohla být plynulá. V rámci našeho opatření, které jsme na tuhle akci připravili, budou na těch námi vytipovaných důležitých místech policisté, kteří budou podle potřeby tahle místa řídit. To znamená nějakým způsobem ručně řídit tu křižovatku tak, aby nedocházelo ke zbytečným zácpám. Taktéž činíme některá opatření, jako například to, že ve všech médiích, která budou o našem pochodu informovat, na Facebooku, na webu, v rádiu, budeme se snažit přesvědčit návštěvníky, aby jeli po dálnici až na sjezd na Hrušovany a přijížděli vrchem, protože vlastně od Hrušovan bude možné zaparkovat tak jako každý rok. Je samozřejmě nutné pamatovat na to, že ten provoz a pohyb osob v ten den v Židlochovicích bude mnohonásobně vyšší než obvykle, takže ten průjezd obcí nebude tak jednoduchý, jak bývá. Plánujeme, že letos poprvé v rámci města budeme rozdávat pokutové bloky za nevhodné a špatné parkování, na což dopředu budeme upozorňovat a budeme se snažit přesvědčit návštěvníky, aby zajeli na parkoviště, protože to je jeden z největších problémů, který je s touto akcí spojen. Takže v krajním případě budete používat i botičky na auta, která budou nevhodně parkovat? Nejenom botičky, máme nachystáno i to, že bude k dispozici odtahová služba, pokud bude některý automobil postaven tak, že by vadil provozu, tak jsme připraveni automobily odtahovat. Přijeďte včas, protože ten, kdo přijede včas, tak v pohodě zaparkuje, nebude stát v nějaké koloně a podobně. Samozřejmě ti lidé, kteří budou přijíždět na poslední chvíli, tak jak si musí počítat s tím, že dostupnost Židlochovic nebude úplně ideální, protože sem přijede spousta lidí, kteří sem obvykle nejezdí a ty komunikace jsou takové, jaké jsou, a tenhle nápor, i když policisté budou dopravu řídit, tak nelze jednoduše zvládnout. Co se týká hasičů, tak dá se říct, úloha bude stejná jako v letech předchozích. To znamená, že prioritně se zaměříme na zajištění bezpečnosti ať už občanů Židlochovic, tak i návštěvníků tohoto pochodu čertů. A následně budeme zajišťovat také další podpůrné činnosti, ať už je to zajišťování parkování pro občany, kteří přijedou se do Židlochovic na pochod čertů podívat. V koridoru bude mít několik paramediků, kteří budou schopni poskytnout první pomoc, a potom je to dílové zabezpečení, to znamená pro ty organizátory nějaké občerstvení, nějaké další věci, které jsou potřeba pro to, aby ti organizátoři a ty jiné složky, které se podílejí na té akci, měly nějaké zázemí. My máme velmi dobrou spolupráci s policií, to je potřeba říct, že tam skutečně je ta dohoda velmi dobrá. Také i sousední obce nám vychází poměrně vstříc, Hrušovany nám pravidelně dávají k dispozici komunikaci obchvatu na parkování, Žabčice nám vychází říct s tím, že máme k dispozici parkoviště u koupaliště, čili s okolními obcemi je dohoda velmi dobrá, ale musím zde zmínit jednu skupinu lidí, bez které bychom vůbec nemohli fungovat, a to je sbor dobrovolných hasičů. Tam je naprosto jasné, že to jsou lidé, kteří jsou pro nás naprosto klíčoví, protože bez nich bychom tuto akci vůbec nemohli pořádat.
Jaké nebezpečí může hrozit malým dětem a seniorům, kteří navštěvují tyto akce? Co se týká nebezpečí tady těchto dvou skupin malých dětí a seniorů, tak u malých dětí se určitě bavíme o nějaké ztrátě nebo o nějakém odběhnutí od rodičů a v tu chvíli to dítě se nám ztratí nebo někde zaběhne. Takže tohle je asi nejvyšší riziko, co hrozí dětem malým. Co se týká seniorů, tak zase může se jednat o nějaký kolaps, ať už z důvodu velkého množství lidí, ať už z nějakého úleku a tak dále. Máme krizové scénáře pro případ, kdy bude nutné třeba evakuovat část trasy nebo část návštěvníků. Takže máme koridory, máme proškolené organizátory, kteří vědí, co mají dělat, budou opravdu informováni nějakou cestou, protože tohle spadá, nebo cestou Policie České republiky, to spadá do jejich gesce a na základě jejich pokynů, kdy bude vyhodnoceno, že dochází nějaké krizové situaci, takže bude snaha evakuovat všechny osoby na volné prostranství. To znamená směrem do silnice, směrem k řece. Máme jednotlivé koridory, které budou označeny a organizátoři budou schopni jednotlivé osoby prostě dostat ven do koridoru anebo mimo ohrožený prostor. Máme vyčleněnu jednu hlídku, takovou mobilní hlídku, která bude řešit okamžitě ty aktuální záležitosti. My počítáme s nasazením cirka asi 100-120 hasičů, to znamená, jsme odkázáni na pomoc z širokého dalekého okolí sboru, které už jsme oslovili i minule a ta spolupráce funguje a opravdu dá se říct, že z celého regionu Židlochovicka se podílí ostatní sbory dobrovolných hasičů a pomáhají nám. V průběhu celého náměstí budeme mít rozmístěné požární hlídky s hasicími přístroji nebo s jednoduchými hasebními prostředky, aby nějaký malý začínající požár byli schopni eliminovat oni samotní a v případě většího požáru právě i členové těchto požárních hlídek nám zajistí možnost průjezdu požární techniky tím koridorem. V rámci opatření, které jsme připravili tady na tuto akci, budou nasazeni nejen policisté z místního oddělení tady ze Židlochovic, ale i dopravní policisté. Samozřejmě budou v akci i kolegové ze služby kriminální policie a vyšetřování a kolegové z blízkých obvodních oddělení. Při té akci samozřejmě spolupracujeme s místní městskou policií, takže z naší strany se domníváme, že to opatření by mělo být účinné. Doporučujeme jednoznačně vytvořit si dostatečnou časovou rezervu na příjezdu. Pak samozřejmě doporučujeme, aby ti návštěvníci po skončení akce byli trpěliví, protože zase několik tisíc účastníků tady téhle akce a kteří přijedou svými vozidly, tak se nemůžou za nějakých 5-10 minut rozjet, takže ta dopravní situace bude taková složitá, chce to především trpělivost. Je dobré zmínit, že já jsem na řadě míst už slyšel spojení Židlochovice, pořádají tuto akci, ono se to dokázalo docela dobře zapsat do povědomí lidí. Já si myslím, že pro míru publicity o Židlochovicích je to vlastně jedna z nejlepších investic. Současně je to místo, kdy trošku nahlédneme do rakouských tradic a já myslím, že je docela dobré se podívat na to, jak žijí naši sousedé.